Jsme volní, my jsme svobodu. Jsme volní, chceme. Volní chceme být a chceme. Jo, pil, Sing yo, pil. Sing yo, pig. 10 rum. 10 piv rum. Brum. My máme rádi pivo. Jo, kdo ho má rád víc? My máme rádi pivo. My jsme piče čuráci. My jsme na hilu. Vy jste čuráci. Jo. Vylište mi vylište zhluboka. Hej. Vylište mi zvysoka. Hej. Co tady děláš, vole? Jsme na hilu, vole. My jsme na hilu. Kdo je na hilu? My. Jo. Vy jste piče, vy jste stanice vážně. Vy jste piče a celá zdravka na nás vidí.